Já si myslím, že to byl dobrý zápas, emotivní, plný nasazení z obou stran, osobní souboje tam nechyběly, byla tam rychlost, agresivita, my jsme byli lepší první poločas, měli jsme víc, jakýme situací, které zaváněli brankou, šli jsme do vedení, druhý poločas, jak říkal Zdena, jsme těch 20 minut, hlavně tím, že ty hráči vepředu přestali být v tom napadání agresivní, tak vlastně ta hra se víc vyrovnala. Dostali jsme si myslím lacinou branku po zaváhání hráčů, který nechali takového hráče jako je Piroška. To může být samozřejmě volný 16 a samozřejmě pro nás beru, že jsme přišli o zápas, ve kterém jsme měli zvítězit, protože si myslím, že jsme byli lepší mužstvo, měli jsme víc šancí a hlavně ten závěr, kde jak Čvirič, tak Čarnota, tam byly další šance, měli skončit brankou, ale neskončili. Bohužel pro nás je to jenom remiza, ale hráči, myslím, obou mužstev odevzdali poctivý výkon a zápas měl grády a nasazení. Tak já si myslím, že jsme viděli dobrý zápas, hlavně z naší strany, ale zas se potvrdilo, že my první polčas máme vynikající a potom prvých 10-15 minut druhého polčasu, jak keby my ztratili nějakou koncentraci, jedna chyba, jeden gól a prostě ztratíme čisté víťazstvo. Na Bizuka, že máme hrát tak aktivně, jak jsme hrali první polčas, no ale zase jsme přišli a prvých 10-15 minut jsme hrali úplný opak a dostali jsme gól. Máme tak on mi predložil, nevím, kdo tam bol predložil, já jsem išel na slepo a prostě také šance se preměňají, takže škoda toho, mohli jsme vyhrát.